Město Olomouc má sestavený rozpočet na příští rok. Ve složitých krizových podmínkách byl dílem kompromisu. V rozpočtu se počítá se zachováním úrovně příjmů a s navýšením sociálních výdajů na pomoc nejpotřebnějším, také s investicemi do důležitých oprav majetku města. Celkové příjmy mají dosáhnout 3 miliardy 17 milionů korun, výdaje 3 miliardy 181 milionů. Navýšení proti minulým letům způsobil růst cen energií a pohoných hmot. 521 milionů půjde na investice. Třeba na rekonstrukci inženýrských sítí na Svatém Kopečku, opravu mostu v Kaštanové ulici nebo rekonstrukci podchodu v ulici Pionýrská. Ředitelství silnic a dálnic už má vykoupeno 95 pozemků pro dostavbu dálničního obchvatu Olomouce na D35, který je zatím stále sveden na Rundel u Globusu. Chybějící 3 kilometrový úsek v západní části města s propojením na Mohelnici by se tak mohl začít stavit už v roce 2024. Náklady mají činit více než jednu miliardu korun, pokud všechno půjde podle plánu, otevřený by měl být v roce 2026. Pomyslným srdcem městské policie v Olomouci je operační středisko v Kateřinské ulici. Jeho pracovníci mají na starosti komunikaci s hlídkami a organizaci zásahů strážníků. Jen za poslední čtyři roky tu přijal více než 56 tisíc oznámení. Středisko teď prošlo zásadní modernizací prostor i techniky. Zajména pracovníci a zaměstnanci volali po výrazné modernizaci. Ta zastaralá technologie, která se používá, to znamená zastaralé monitory, obrazovky, už neodpovídaly například technologicky modernizovaným kamerám, které se ve městě instalují. V roce 2007 tady začalo pracoviště kamerového systému se kamerami. Dneska je tady městský kamerový dohlížecí systém, který obsluhuje celkem 173 kamer, ať už stacionárních, nebo pohledových, či mobilních. Snažíme se tak, aby pro potřeby orgánů činných v trestním řízení, správní orgán, policie a tak dále, byl k dispozici ten záznam z těch kamer, alespoň po dobu 30 dnů. Nasazují své životy, aby zachránili ty naše. Jako poděkování převzali příslušníci Hasického záchranného sboru Olomouckého kraje medaile za věrnost. Udělili je generální ředitel Hasického záchranného sboru České republiky 40 příslušníkům. Medaily za zásluhy o bezpečnost dostal primátor města Olomouce Miroslav Žbánek. Dvě medaile za záchranu života byly předány Janu Nesvadobovi a Danielu Kohoutovi. Oba chlapci pomohli kamarádovi, který při společné hře v areálu Cihelny spadl do zatopené jímky. Medaily za statečnost obdržel nadstrážmistr Lukáš Zapletal. Motoristy v Olomouci v Holické ulici už do budoucna nebudou zastavovat železniční závory. Zpráva železnic tady buduje silniční nadjezd. Je už stavební povolení probíhají výkupy pozemků. Realizace má začít už na jaře příštího roku. Investiční náklady jsou přes 350 milionů korun. Koncem roku 2024 má být silniční nadjezd zprovozněn. Protože my ten přejezd budujeme mimo osu dnešního přejezdu a vedle, vedle něj. Takže silniční provoz zatím bude zachován a my budeme dělat spodní stavbu mostní konstrukce plus ty silniční nadjez, ten silniční nadjezd. A potom teda po zásunu mostovky se zruší přejezd a bude překlopena doprava na nový silniční nadjezd. Olomoucký kraj má opravit samotnou komunikaci a město Olomouc vybudovat v těchto místech cyklopruhy. My v tuto chvíli máme schválenou v příštím rozpočtu investičním investice na dopracování projektové dokumentace. To znamená, že v příštím roce bychom měli mít vydáno stavební povolení, tak aby jsme mohli zhruba od v roce 2025 začít stavět. Záleží to ale samozřejmě na, na objemu financí, který, který město na, na tu akci uvolní. Olomoučtí strážníci v letošním roce předali do útulku 118 zatoulaných pejsků. Poslední případ řešila hlídka v Křížkovského ulici. Pejska odchytili a předali do rukou pracovníků psího útulku a jak se správně zachovat, když pejska na ulici naleznete, předně informujte městskou policii. Pokud má pes na obojku kontaktní údaje, zavolejte majiteli. Když se k vám pes přidá cestou a majitele nevidíte, chvíli vyčkejte a poté zvažte další kroky. Tradiční noční předvánoční běh přilákal do smetonových sadů stovky běžců. Město Olomouc bylo po roce opět zastávkou sportovní akce, která se koná například také v Brně či Praze. Přihlásilo se na 700 účastníků v několika výkonnostních kategoriích. Zapojili se také rodinné týmy, přičemž někteří závodníci zvolili i originální a netradiční oblečení.